Tak vítám vás na další části tiskové konference, vítám tu domácího trenéra Jiřího Jerošíka a pojďme do dotazů. Tak jako začnou tím třetí domácí zápas zase bez vítězství, tak proč? No tak samozřejmě nejsme nadšený, samozřejmě dneska jsme chtěli potvrdit ten výkon a možná body z Ostravy, ale bohužel jsme na to herně neměli. Říkám obraná fáze, abych to nebylo jenom o obraně nebo o brankáři. Já si myslím, že tam to je asi jediná pochvala, co zaslouží můj tým. Jinak samozřejmě směrem dopředu viděli jste sami podobný zápas s Bohemkou, trošku křeč, žádná kombinace, žádný centry kvalitní ze stran, žádný individuální akce, tak jako potom z toho samozřejmě nemůžete ohrozit branku a nemůžete dát gól, takže asi takhle bych to hodnotil. No to vypadá, že když se zaměříte na obranu, tak v tom momentě ztrácíte útok. Jo? A v těch domácích zápasech, kdy soupeř takhle brání, že nechcete to nějak otevřít, tak pak je velký problém se dostat do nich. Jo, tak zase na druhou stranu ten Zlín je třeba v tomhle daleko kvalitnější třeba než Baník, který hraje vabank, trošku hraje vzadu třeba jenom pěti lidech nebo ve čtyřech, zbytek má na půlce. Ten Zlín je kompaktní, těžko se do nich chodí a samozřejmě, jak jsem říkal, když potom se nedaří ani Trubačovi, nedaří se křídlům, nedaří se ani útočníkovi nebo jednomu záložníku, jak je těžký tam něco vymyslet a to je o nějaký kreativnosti těch hráčů, o nějaký šikovnosti, vyhovění se a to bohužel tam teďko není, tak jako těžký se do toho dostávat. Proto jsme třeba tu hru chtěli zjednodušit, měli jsme dva útočníky, chtěli jsme tam hrát víc delších balonů a zbírat ty odražené míče a dostat se blíž bráně soupeřovi, protože jsme to nevykombinovali a bohužel i tohle se nám nedařilo, tak potom je těžký, jako říkám, vytvářet si nějaké šance a góly, že jo. France, Kutop si dochválil. Vrátím se ještě k tomu vlastně, že jste ho dali do základní sestavy před chvíli tady byl, tak jenom co vás k tomu vedlo. No, tak už jsem to říkal v Ostravě, chtěli jsme dát tomu týmu nějaký impuls a i když říkám, ten Grigy byl jeden z našich nejlepších hráčů dlouhodobě a teď bohužel dostával góly, který by nechytil nikdo jiný, jestli to je Grigy nebo nikdo jiný, ale právě to říkám, že jsme chtěli dát tomu týmu impuls, proto jsme to změnili a prostě možná pro někoho nezvyklou roli nebo čas prostě na Baníku to nebylo jednoduchý, ale Muchyč to tam zvládl a samozřejmě si řekl o ten další zápas a to bylo dneska se Zlínem. A co teda říkáš tomu, protože zase působil suverénně, sice on říkal, že moc práce neměl, ale co měl chytit, chytil. Jo, tak je to důležitý, říkám, když bude podávat takovýhle spolehlivý výkon, bude mít samozřejmě nulu vzadu, samozřejmě není to jenom o něm, tak a bude podávat, tak jak jsem říkal, takovýhle výkony, tak bude chytat, no, proto jsem taky šel do Teplic, aby vytvořil tlak na Grigara, když dostane tu šanci, tak aby ji chytil a aby byl třeba jednička. A ten Tomáš, ten Grigy, říkal Filip, že to jako nese v pohodě, nebo... Tak jako je to takový ještě ten starší ročník, který to samozřejmě kouše jako možná navenek jako v pohodě, ale v sobě to samozřejmě taky dusí, protože taky chce vyhrávat a hlavně chce hrát, jo, to je prostě devíza, který dneska mně přijde, ty mladí hráči nemají, prostě chtějí hrát a chtějí vyhrávat a prostě to jim chybí. A říkám, teď to je na Muchyčovi a prostě jak se mu bude dařit a když se mu bude dařit a bude hrát takhle, jak hraje dneska třeba s jistotou, tak ho tam nepustí, ale o tom to je, prostě jsou tady dva kvalitní golmani a teď dostal šanci Muchám a je to na něm. A teď teda k tomu startu, po tom třetím zápase to vypadalo hůř než teď, když jste teda remizovali, mohlo to být ještě veselější, 12.5 bodů, tak co na to říct? No tak kdybych začal nějakou statistikou, tak asi, co mám tak v hlavě, 5 bodů jsme minule měli ve 14. kole, nebo v 15., jestli se nemýlím, dokonce to jsme porazili ten Zlín a pak jsme se odlepili, ale 15. kole jsme měli 5 bodů, teď to máme v 5., takže asi bych řekl, že to je spokojeno. Samozřejmě mohli jsme mít 2 třeba navíc z Plzní, možná bod s Bohemkou, tak bych byl úplně spokojený, ale samozřejmě není to v začátku sezóny pro mě jenom o bodech. Prostě samozřejmě všichni koukají na body, všichni chtějí, samozřejmě vyhraje se 1-0, nehraje se dobře, všichni jsou spokojení tady. Fanoušci, lidi, novináři, vedení klubu, všichni, ale bohužel, já prostě bych chtěl hrát i lepší fotbal samozřejmě. Jo, dneska jste to viděli, to byl takový zápas, jako kdyby se hrálo předposlední kolo v baráži, kdo tam zůstane, nezůstane, bylo to hodně nervózní. Jo, žádná kombinace, křeč taková z obou stran a to samozřejmě se nikomu nelíbí, ani nám trenérům, ani divákům. Právě je hodně těžké, že samozřejmě lidi to vnímali tohle z toho, že je to jako, i sám to ví, že se na to moc nedá třeba dívat. Co se s tím ale dá jako dělat, no, protože... No. Všichni by chtěli, aby se střídali šance klidně na obě strany, aby to byl záživější fotbal. Tohle byla přesně, jak jsi říkal, vyčkávací partie je taková. No tak zase na druhou stranu jsou takový zápasy, nejenom v České lize, ale všude okolo, že jo? Prostě nikdo nechce prohrát. Zlín taky neměl nejlepší start, my jsme třeba taky neměli nejlepší start. Byl to hrozně důležitý zápas, protože to jsou soupeři, kteří se minule boxovali o to přežití, tak nikdo nechce prohrát, že by utek soupeřovi o 3 body, takže to bylo možná i tady z toho pohledu
říkám, té důležitosti, možná trošku víc nervózní, ale co třeba k nám, jako my prostě jiný hráče nemáme, tak se to prostě musí se trénovat, musí se na tom pracovat, ukazovat se nějaký videa, pilovat to v tréninku a čekat, že se ty hráči jako zlepší, že si to sedne. A já nevím, co je lepší teďko, jestli třeba budeme víc útočit, ale budeme prohrávat, nebo prostě já nevím, jako jo, je to takový na zvážení prostě, no. Nikdo nechce prohrávat, ale samozřejmě bych taky chtěl hrát, aby jsme předváděli lepší fotbal, ale jak říkám, máme hráče, jaký máme a jako těžký někoho tam vyměnit, protože říkám, to jsou zase, vidíte tu lavičku, tam jsou malí kuci, kteří se seznamují s tou ligou, prostě nemají zkušenosti a tak dále. A ve finále to jsou hrozně důležitý zápasy, protože nechcete, aby vám ten vlak ujel. Čičovský vlastně nějaký zraněný jsem čet, je to nabíl nebo, protože to je zrovna hráč, který by na určitý moment mohl tam vníst nějakou kreativitu. No, tak je to tak, no, tak říkám, že se jevil výborně v přípravě, bohužel teď má takový zranění. A vypadá to, že to je tak ještě na měsíc, takže to je samozřejmě škoda, je to právě ten hráč, který si to umí vzít. Ale na druhou stranu, já bych to čekal třeba v tom zápase od Marečka, jako proto tam je ten hráč. To je hráč, který není soubojový třeba, ale je to hráč, který by měl v té výstavbě toho našeho útoku nebo rozvoj nějaký akce, to by se měl hrát přes ním. Zkušenosti má fotbalista, to je, ale když on to ztrácí, on se nenabízí, tak samozřejmě těžký nějak vycházet z obrany fotbalově, tak proto to kopem třeba. Jo? Nějaký posílení, protože blíží se konec přestupního termínu, tak jenom jestli na něčem ještě pracujete, usilujete o nějaký posily? No, tak říkám, každý tým ještě hledá nějakou posilu, my samozřejmě bychom taky rádi posílili, jak jsem říkal, pořád tlačí nás bota vzadu. Určitě bych přivítal jednoho křídelníka, možná jednoho hrota, ale jako zatím chodím a pracuje se, takže nevím, jak to dopadne celý. No. A poslední věc teda čeká vás Slavie ve středu, tam asi můžete jenom překvapit. Jo, tak vidíme, všichni ta Slavie prostě má náročný program, mění hráče a pořád hraje výborně, ty zase podala skvělý výkon. Takže to bude asi nesmírně důležitý, ale nechci říkat, že pro nás je jako důležitější zápas s Jabloncem. Prostě tam jedeme, možná uděláme nějaký změny, korektury v sestavě, uvidíme si ty hráči, to chytí jako třeba Muchyč. A nebo prostě bohužel se vrátíme v sobotu nějaký naší ustálený plus minus sestavě. Může se vrátit Knapí, který se teď jevil velmi dobře třeba na tom stoperu, takže nám vznikne přece jenom trošku nějaká možná konkurence jak na stoperu, tak v záloze, takže uvidíme, no, jak to dopadne. A ten nabitý program nebo pro mě asi pro fotbalisty je lepší, ne, že budou hrát, nemůže být problém tady na sezóně? No, s váma souhlasím, taky bych radši hrál, ale vidíte, že zase to jsou takový zápasy, kde prostě nevím, jako teď přesně kolik jako naběháme, ale my třeba běháme daleko víc než někde v Anglii, možná než v Německu, protože jako hodně ztrácíme míče, prostě je to nahoru dolů, kde je míč, tam jsou všichni, že jo, pak zase dolů, nahoru dolů. Takže oni si u toho i odpočinou, když mají míč, to my neumíme, proto prostě když český tým nebo hráči nemají energii, tak ten zápas stojí kolikrát za prd, protože si neumí nahrát nebo odpočinou na tom míči. Takže uvidíme, ta středa nás určitě prověří a Slavia, jak jsem říkal, jestli vymění 10 hráčů, tak určitě to bude z její strany kvalitní tým. A zase nás to prověří, vidíme, no, teď jsme zlepšili obranou fázi, takže v ní asi navážem ve středu. Děkuji. Tak ještě. No, tak Schejbal se po dlouhé době jako zapojil do tréninkového procesu, uvidíme, jak to dlouho vydrží, protože on se vždycky vrací a pak zase po týdnu nebo i dřív, kolikrát zase je maro, takže budeme držet palce, aby mu to vydrželo to zdraví, protože určitě takovýhle hráč by nám pomohl, jak má, je to rychlostní typ, umí dát centr, je to levák, prostě má figuru dobrou, určitě by nám pomohl, vytvořil by nám nějaký tlak, jak na levýho třeba halbeka pozici, anebo levýho stopera klidně, takže bych byl hrozně rád, aby se vrátil. A Knapík samozřejmě, ten měl týdenní nějaký zdravotní problémy a já doufám, že už třeba od pondělí se zapojí jako k týmu, protože neměl nějaký zranění jako vážný, takže nějakou lehčí virózu, myslím, takže doufám, že od pondělí už začne trénovat a doufám, že ho třeba využijeme ve středu už, nebo určitě v sobotu. Když se krát jsem vrátil v první půli, jste vlastně nastoupili s tím, že jste prohodili Hičku s Urbancem, což co jsem já viděl, tak jsem to ještě neviděl, možná jste to zvolili, to za variantu nevím. Ale co jste si o to slibovali, jak jste s tím byli spokojeni, po 20. minutě jste to zase prohodili? No, tak chtěli jsme trošku změnit, protože jsme určitě, nebo Zlín taky věděl, že budou hrát třeba Hička napravo, ten bude hrát nalevo, tak jsme to chtěli prostě zkusit změnit i třeba, jestli by se třeba klukům tam víc nedařilo, protože Urby by taky potřeboval hrát zprava, protože to je pravák.
a Lojza prostě hlavně směrem třeba do obrany byl dneska silnější, samozřejmě přes nohu a levý centry nebo zleva, tomu nejde, to víme, ale tak chtěli jsme to trošku změnit, aby si to zkusili v obráceně, možná jsme tím trošku i překvapili soupeře, ale že by z toho něco vzniklo víc, určitě se vrátí asi ty kluci na svoje místa, ale chtěli jsme to jenom změnit. Takže jedna věc, vy jste první půli teda byl extrémně spokojený, to jste popsal prostě bloky s poznámkama, No, tak jako v té přípravě jsme si říkali, jak říkám, že jsme pokračovali nebo navázali na tu zlepšenou defenzívu, která byla už tady, dá se říct, s Bohemkou. Teď jsme ji prezentovali v Ostravě docela slušně. Teď si myslím, že i dneska taky, ale na to jsem apeloval, že musíme mít daleko lepší výstavbu od brány, musíme hrát víc po zemi, víc kombinovat, nebát se toho. A právě tady ty hráči, jak jsem zmiňoval, třeba Marečka, to jsou zkušený hráči, ty se do toho musí zapojovat daleko víc a oni musí být ty stěžení hráči, aby jsme hráli po zemi, aby jsme to nekopali, takže tohle mi vadilo, jako no, prostě větší nabídka, Trubačovi to dneska taky nešlo. Takže potom není ani o koho se opřít a musíme hrát třeba tyhle dlouhý balony, který třeba moc nechci hrát, ale zase vidíte, že máte vepředu toho Gninga, který vyhraje všechny souboje pomalu, je to skvělý hráč ve vzduchu, takže zase se toho musíme využít, bohužel, když to nejde kombinačně, tak to musíme využít třeba jinak a jsou takový zápasy, no, bohužel, no, ale říkám, určitě bych si představoval, kdybychom hráli víc po zemi. No. Tak, pokud je to vše, tak díky za účast na dnešním utkání. Na shledanou. Na shledanou.